Mezi festivalové osobnosti patří také herec Lukáš Langmajer, který je protagonistou filmu Babovřesky. Jak na tento film s odstupem času vzpomínáte? No, cokoliv, co je s odstupem času, se zdá být mnohem lepší, než to bylo v tu chvíli, kdy se to stalo. Ale já to mám spojen hlavně s tím, že se mi klubal na svět můj syn, který se následně při druhém dílu vyklubal a při třetím už to sledoval. Já se musím samozřejmě zeptat, jaký druh humoru máte rád? Jestli vám vyhovoval právě třeba ten trošku humor, který je v této komedii? Mně, nevím jak mně, to až tak není úplně důležitý, ale co vyhovuje mému okolí, je dost důležitý a dost často mu nevyhovuje můj humor. Takhle bych vám na to odpověděl. Tak to byla diplomatická odpověď. Co byste popřál tomuto festivalu, druhému ročníku filmového festivalu třeba? Já bych mu popřál hlavně, ať tady příští rok je. Tak to my si přejeme samozřejmě také. Já vám na oplátku popřeju hodně zdraví a pěkné filmové příležitosti. Děkuju. To byl dnešní host Lukáš Langmajer.